Tak ahoj, dá. Dneska udělám video čistě jenom na léky na servery Dr. Day. Ještě vám chci jenom říct, že jsou to jakoby realistická, je to fakt simulátor, se dá říct, přežití, protože to je, všechno se tady chová jak doopravdy, jak by mělo, nicméně jsou tady vanilové léky, které jsou úplně stejné jako v jiných hrách DayZ nebo v jiných serverech DayZ. A plus tady jsou speciální léky, které mají speciální účinky jenom tady na těch serverech. Je to fakt hodně velká, široká škála, tak se vám pokusím to vysvětlit všechno nějakým stylem. Nicméně je potřeba fakt vědět, že tady na těch serverech je všechno, čeho se dotknete nebo sníte, vypijete, všechno je potenciálně pod radiací a dostáváte z toho radiaci do těla. Ať se vám to zdá nebo ne, je toho, ta síla ozáření je fakt slabá, ale i když to bude v plechovkách nebo prostě konzervy, tak vždycky do sebe něco dostanete a když budete tady fakt už pak dlouho, tak z toho můžete dostat i jakoby radiaci nebo toxicitu a musíte se prostě vyléčit, ale když budete postupem času zobat černý uhlí, tak se z toho dostanete nebo si najdete cigarety a dostanete se z toho. Každopádně opatrně i na ty zombíky nelutovat je, protože do sebe dostáváte nejenom Z-virus, ale i radiaci. Já bych začnul klasickým salinbagem, který prostě vám dodá, zvyšuje to množství krve v hladině, dodávám i nějaké kalorie a zvýší vám maličko tu hydrataci, což je, že prostě vám bůsne pití jako vodu. Ne hodně, ale prostě nakopne vás to dobře. Jaká je tam je negativ, je tam ten, že můžete z toho dostat otravu krve, i když to bude prostě opět zase sterilní všechno. Nějaký procento tam je, ještě se mi to teda nestalo, když jsem to použil. Ale nějaký procento tam je, že to můžete prostě chytit. Další věc jsou kodejny. Klasický kodejny z vanila, vanilový léky. Fungují tady úplně stejně. Nicméně tady ještě prodlužují dobu. Prodlužují tady dobu, že můžete, když máte zlomenou nohu, tak můžete běžet dál bez toho, aniž byste spadli do šoku. Nemám to teda vyzkoušený, ale mělo by to fungovat. Nicméně negativ opět zvýšená intoxikace. Takže když si dáte kodein, pomůže vám to, na druhou stranu vám to zase ublíží tím, že dostanete malou dávku ty radiace do sebe. Kodejny slouží vlastně ještě i na kašel a různý prostě takový ty lehčí nachlazení a lehčí věci, co jsou třeba teďka momentálně třeba z toho deště. Nikdy jsem jich neměl tolik, abych to bral průběžně, takže opravdu si to nechávat jenom na nějaký speciální ty speciální prostě příležitosti, když už jste fakt třeba nagírovaný a už jste se někam dál dostali, tak používat tady ty léky. Další vitamíny. Klasické vitamíny z DayZ znáte všichni, zvyšují imunitu, je to jediný lék, který vám nedá žádný negativní účinek. Jediný vitamíny, jinak všechno ostatní má v sobě nějakou radiaci nebo intoxikacitu. Další věc je, co můžete najít, je vodka. Vodka léčí salmonelu, choleru, duševní porucha a radiaci. Negativ, opět intoxikace. Jak jsem řekl, ta duševní porucha, co to znamená, je to o tom, že vás zasáhne mutant, ať je to pseudokočka, nějaký pseudopes, flaxa, nebo jsou to takový mutanti, který chodí většinou ve smečkách a z nich dostáváte tu duševní poruchu. Můžete to dostat i z poltergeista nebo z blodsakra. Každopádně na to funguje jenom ta vodka nebo třeba cigarety, když najdete. Ještě tam je účinek ten, že vlastně, když máte tu duševní poruchu, tak to poznáte tak, že se vám postavička chová a směje, jako byste měli kuru nemoc. Další taková věc je, to jsou ty bobule, ty lesní plody, které se dají najít, šipky,
borůvky. Ty vám zase opět zvyšují imunitu na krátkou dobu. Vlastně fungují něco jako vitamíny. Léčí taky salmonelu, což je prostě z jídla z neumytých rukou atd. Další léky základní, co se tady dají najít, jsou tetracyklíny. Ty fungují úplně stejně jako na vanile, jsou to vlastně silný antibiotika, které jsou de facto skoro na všechno, mimo těch speciálních nemocí, které si řekneme díl. Takže ty tetráče prostě klasika, otrava krve, když máte, já nevím, prostě choleru třeba, anebo nějaký ten kašel, když nemáte vitamíny, nebo když vám je horko, utíráte si čelo, tak prostě brát tetráče, abyste se z toho dostali za krátkou dobu. Pak se tady dá najít ještě ze základních léků to aktivní uhlí, to je to klasický prostě černý uhlí, že jo. Je to jediný lék, který se tady dá najít jakoby v tom balení, který snižuje to intoxikaci, to znamená, že všechno předtím, co jste snědli, vypili, tak to černý uhlí vám potlačí tu radiaci dolů. Je nejenom, že to doplňuje i filtry v maskách, ale to černý uhlí bych tam nedával, že bych si to nechával na to snížení ty radiace v těle. Taky to pomáhá dobře na otravu jídlem, klasika, prostě černý uhlí. Pak tady jsou léky, který prostě vypadají něco jako vitamíny. Je to stejná krabička, já vám ji ukážu. Kde to mám tady? Vypadá to prostě nějak takhle zhruba. Je to prostě stejná pixla jako na vitamíny, akorát, že je oranžová celá s ruskýma, s ruskýma nápisama a znamená to, že to jsou, jak bych to řekl, prostě sedativa. Jo? Sedativa anebo homeopatika, prostě něco takového v tom smyslu. A tyhle ty léky mají jenom jednu jedinou účel a to je, že na snížení duševní poruchy. Opět, když dostanete ten hit z těch mutantů, smějete se, tak na to vám pomůžou tady ty léky. Na nic jiného ty léky nejsou. Nepoužívat je místo vitamínů, protože to nemá vůbec žádný účinek. Negativum tady těch léků je to, že dostanete žízeň a budete potřebovat hodně pít potom. Jak jsem říkal, něco za něco, prostě Daisy dává, Daisy bere a je potřeba prostě to vědět a trošku se s těma lékama seznámit. Pak tady máme, když najdete cigarety, doutníky anebo prostě jointy, tak je to další věc ze dvou, která vám snižuje tu úroveň ty duševní poruchy. A další negativ je ten, že vám to dodá intoxikaci a malinko vám bude padat zdraví dolů. To znamená, že prostě jakoby kouříte, takže trošku půjdou hápka dolů a nic to neznamená. Každopádně jenom vás dostane z ty duševní poruchy to cigáro. Nic víc vám to nedá. Samostatná marihuana, jak jsem říkal, ta vám dodá zdraví a boostne vám staminu. Neplíst si to. Cigarety a marihuana je úplně velký rozdíl. Ty cigára jsou na duševní poruchu, tohleto má každý u sebe a je to jenom fakt čistě na zvýšení těch hápek decentně a prodlouží vám to staminu, že vydržíte díl, méně než epin, ale vydržíte méně. Zase negativ, máte potom žízeň a postavička se směje, máte takový ty halucinace, klasický. Opatrně s tím ve městě, nebral bych to, protože jste slyšet na strašnou dálku, když se smějete. Pak tady je klasický epin. Ten funguje klasika na. Máte tu prodlouženou staminu, klasická žlutá injekce. Je i proti jakoby únavě a trošku vám to boostne zdraví. Tady na tom serveru epin zvyšuje zdraví. Může vás i zachránit, takže ten bych si nechával, protože to je fakt dobrá věc. Ale opět negativ, zvýšená intoxikace, takže prostě zase něco za něco. Epin je čistě jenom na zdraví a že vám prodlouží staminu
abyste mohli běžet dál na chvilku. Pak je tady klasický morfin, červený, prostě klasický, je to prostě proti bolesti. Když si zlomíte nohu nebo něco, můžete si to bouchnout a doběhnete tam, kam potřebujete, třeba si udělat lahu nebo tak, abyste nepadali furt do alknů. A jiný účinek to nemá, nežádoucí účinky, tyhle ty injekce jsou, že máte jakoby rozmazaný oči, že máte takovýhle jakoby hitbox udělaný a zase je tam prostě zvýšená intoxikace a opatrně s tím, no. Pak jsou tady speciální léky. Jak jsem říkal, tenhle ten server je udělaný, no, všechny servery tady toho autora jsou udělaný, že tady dostáváte bomby pecky radiace z těch zombíků z jídel. Může tady být i emise, která je tady docela silná. O ty vám řeknu pak díl, že to asi nestihnu do restartu. Jsou tady tři speciální léky, z toho první, co vám ukážu, tak je antirad třeba. Je to klasická injekce černožlutá se s logem radiace na boku, dá se tady najít. Antirad je prostě injekce, která vám vlastně snižuje tu úroveň radiace v těle. Jo, a je to s tím, že třeba prohledáte zombíka nebo něco bez rukavic a dostanete tu radiaci, tak si musíte prostě dát tady ten antirad, aby vás z toho dostal. Antirad je, když se vám tady udělá lepka vedle pití, to znamená, že máte prostě vysokou dávku radiace. Když nemáte tu injekci, tak je to na 99,9% prostě smrtelný pro vás, takže hledal bych místo, kde si lehnu v klidu a počkám na novou postavičku, na nový charakter, protože se toho nezbavíte. Ten antirad je hodně důležitý item. Určitě si ho nechávat někde prostě a opatrovat ho jako hlavě, v oko hlavě, tak? Další věc je ta, že když budete mít velkou dávku ty toxicity, tak je tady další speciální lék, který je podobný, je černo-žluto-zelený, má tady znak ty toxicity, toxický znak, tady je klasický, říkám, vypadá to takhle úplně přesně. Je potřeba vědět, na co je tady ten, to je, když máte tu toxicitu opravdu vysokou, tak tohle vás zachrání, ale pozor, vylečí vás to a hodí vás to do alkáčnu, takže je potřeba někde být skovaný v baráku a počkat, až ten lék plně přejde, protože nechcete spadnout na náměstí do alkáčnu, aby vás tam mutanti nebo zombici zabili. Takže to byl antirad, antitoxin. Třetí takový nejdůležitější asi lék tady je Z-virus, který dostáváte tady na těch serverech, vypadá takhle přesně. Je to vlastně podobný, jako je morfin, akorát, že má fialovou špičku a černou čepičku. A je tohleto speciální lék, který je jenom jeden jediný lék na to, že dostanete Z-virus, který se dostává z mutantů, ze zombíků, který vás hitnou. A pokud se to tak stane, příčina a indikátor toho Z-virusu je, když nemáte krevní test nebo tu obrazovku na ten test, tak pokud máte Z-virus a padá vám neustále krev nahoru dolů, i když máte statusy jakoby relativně pěkný, ale padá vám krev dolů a nahoru, to znamená, to je většinou příčina toho, že máte Z-virus. Já už to poznám, že už nějaký pátek tady hraju, takže nepotřebuju ty testy, že tak nějak poznám, co mě je a není. Nicméně, když tohle mít nebudete, vyházíte to, tak ten Z-virus se pozná jenom tak, že si všimnete, že vám padá krev nahoru a dolů a musíte si vzít tady ten Z-virus. Dá se najít relativně všude, jakože se může nacházet, ale tady třeba jsem teďka v tom Berezínu může být jenom jeden jediný, takže opravdu to je rare to najít a hodně se s tím kšeftuje třeba na altáru a má to obrovskou cenu, protože
ten vám zachrání život. Z toho Z-virusu není cesta zpátky. Na 99,9% prostě jistá smrt. Pak tady ještě jeden speciální lék, a to je, oni tomu tady říkají, jakoby speciálně, prostě injekce, je to žlutá injekce, já teďka momentálně nemám obrázek její, ale je to žlutá injekce, která vypadá jakoby adrenalin. Já vám to tady aspoň ukážu, jakoby takhle, nebo epin teda, a má tady napsáno B113. Žlutá injekce s názvem B113 je univerzální lék úplně na všechno. Boostne vám to jak život, jak jídlo, jak pití, tak prostě úplně všechno, ale hodí vás to pak do alknu a je potřeba s tím počítat. A ještě další negativum je, že jak se tady učíte ty schopnosti, jak čtete ty knížky, tak tato 113 vám vymaže absolutně celou paměť. Takže schopnosti vám to dá na nulu. Nevím, jestli zůstane stamina, která se vám tady taky zvyšuje. To si nejsem jistý, ale když se naučíte z knížek nějaký dovednosti, lov, prostě, já nevím, třeba střelbu, kraftění nábojů a takovéhle ty věci, tak pod použití ty injekce, která vám sice zachrání život, tak vás na druhou stranu úplně vynuluje, co se týče jakoby postavy ve schopnostech. Myslím si, že z těch léků asi všechno, nicméně ještě řeknu, že vodka je jediná věc, která tady funguje na čištění ragů. I když jsou pristinový, nebudu je používat, protože to je jasná smrt. Nevadí, že je restart. Je to jasná smrt, protože je v tom velká pravděpodobnost, že dostanete prostě tu radiaci. A takže nepoužívat, říkám, jedno až, já nevím, tři krvácení se dají vydržet bez zavázání, aniž byste potřebovali se obázat. Takže je potřeba to vědět. Pak tady jsou dezinfekce klasické, jako jsou ve spreji dezinfekce, nebo Alpa, nebo jodová tinktura, tady ty věci, ty fungují zase čistě jenom na vodu. A abyste si vyčistili prostě věci, jako jsou hrnce, čutory a tady ty věci. Myslím si, že tady to nefunguje na tady těch serverech jako dezinfekce, když vás jitne zombík. A každopádně nefungujou na čištění ragu, jako na vanile. Tady funguje jenom ta vodka na čištění ragu. Jo. Takže ta dezinfekce opravdu je fakt jenom na jídlo a pití, na nic víc. Ale říkám, dá se tady vydržet to krvácení na díl. Říkám, 1, 2, 3 krvácení a úplně v pohodě se dá přežít. Vůbec to neřeším, nevážu se, protože fakt ty ragy, tam je strašná pravděpodobnost, že vás to zabije. Nebo chytnete otravu krve a najít tady ty léky potřebný zrovna na tady tu určitou věc nějakou, jsou strašně obtížný. Takže ono se to hezky říká, ale špatně se to fakt hledá, věřte mi. Se ještě podívám, co tady mám napsaného v poznámkách. Mělo by to tak nějak být, co se týče léku, asi všechno. Je jich fakt jakoby kvanta. Říkám, jsou tady klasické nemoce, jako jsou vanilový, plus 4 speciální injekce, který, nebo 5 věcí speciálních, které jsou jenom tady na těch serverech, abyste se s tím seznámili. Takže opravdu hlídat si tu staminu, abyste věděli, co s váma je a není, a hlídat si tu krev a HPčka prostě. Podle tohohle, těch dvou věcí poznáte, co s váma je nebo není. Protože i když máte na začátek tu krevní sadu, tak je stejně jenom na jedno použití a většina lidí se toho zbavuje, protože potřebujete opravdu místo mít u sebe na jiné věci, než abyste si nosili krevní test. A ty začátky tady jsou opravdu těžký, takže bych to asi neřešil vůbec. Je potřeba se s tím seznámit, trošku si to ošahat a vědět, co a jak. A pokračovat dál. Tady má 4 servery, které jsou vlastně jakoby PvPčkový udělaný. Je tam malinčký rozdíl třeba v tom, že tam nejsou mutanti, že tam je malinko zvýšený loot, tyhle ty PvPčka. Pak se to liší vlastně mapou,
Nejtěžší server, který vůbec se dá zahrát momentálně v DayZ, je tady ten server number 4, prostě číslo 4. Je to Zimní Černarus, PvEčko, je to nejtěžší server, co jsem kdy hrál. Tam se musíte starat ještě i o tu zimu. Klasický PvEčko, tady máte server 6, který je bez mutantů. Ten já vždycky hraju, jenom když potřebuji udělat nějaký video, že tam se toho dá najít trošičku víc za kratší dobu. Tady ten karantín, to je Černarus mapa, která je bez mutantů, ale je celá mapa pod neustálou mírnou radiací, jo? Takže tam už od začátku i ze vzduchu dostáváte radiaci hned, co se spamnete. Jo? Nejsou to žádné bomby pecky, ale ubližuje vám to hnedka od začátku. Jo? V tom je ten karantín prostě jinačí než ty ostatní. Jinde to není, jinde to dostáváte jenom fakt z těch emisí, z těch zombíků, anebo sídla tak, no. Takže doufám, že vám to stačilo. Já udělám další video, co se bude týkat emisí, jak se proti tomu bránit, kde se schovat, pak něco si řekneme o těch mutantech, jak na mutanty, jak je zabít, jak se před nima bránit a do čeho se pouštět a do čeho se nepouštět. Takže vám děkuju a kdyby něco, tak se klidně ptejte, napište PMko nebo napište zprávu, já vám k tomu řeknu víc a je potřeba si to třeba pustit víckrát, abyste to pochopili, ale říkám, není to nic těžkého. Každopádně choďte na jejich Discordy, každý server má svůj Discord zvlášť, kde vám to všechno je vysvětlený, popsaný i s obrázkama a dá se tam toho hodně najít. Takže se mějte a u dalšího videa ahojda.